Tak, máme to opraveno. Můžeme to i upgradeovat? Nemůžeme, protože budou... Poletěj celou cestu... Ne, poletěj sem až na Hodžam. Proč na Hodžam? Proč ne třeba sem na Ublii? To nevím, to ale každopádně dělat nebudeme. Jdeme na... Scorpio. My půjdeme až sem teda, mimochodem, takhle. Construction complete. Construction complete. Výborně, výborně. Tady nic nestavíme, protože nechceme. Rare krystaly máme dobré, mimochodem. Takže si můžeme dovolit upgradeovat asi další consumer. Hele, už jsme v plusu, co se toho energy kreditu týče. Tak to je paráda. RIP LG, ano. Nějak to vymírá. Jestli máš bloklá záda, tak ať tě mumla zkusí rozmasírovat. Problém je, že to necítím nikdy, když se mě pokouší masírovat. Já potřebuji fakt silou. To máme zrovna obarvat. Construction complete. Co prosím? To máme zrovna obarvat. No a máme to navíc oba dva. Mumlinko to měla daleko horší před... Před dva týdny. No ježiš, to možná, ty jsi to měla ještě předtím, než jsme jeli do Prahy. No, a to už... Je to už jsou tak dva, tři týdny. No, takže... Takže tak, a... Jo, to, ta to měla horší. Kromě toho, že teda ještě musela chodit do práce. Ale, ne, já mám jinou techniku. Já mám, vezmeš ručník, dáš ho do mikrovlnky, na půl minuty, na 40 vteřin a pak si ho tam dáš. A to je... to je luxus. Tak krásně horkej ručník, ty kráso. Oh. Asi si tam začnu dávat i spotky. Azrelision získal nový trade. Scout. Co to pro něj znamená? To znamená, že sensor range, detection, supply speed. OK. Počkej, on to projel tohle. Aha, já myslím, že to probojuje a on to projel, tak nic. Pff. Nazdar Drizde, vítej. Tak jehli na nožky, ať se ti po nich projde. výborně, Acer doskoumal. Ekologická adaptace, Last Terraform Inhabited Planet. Vůbec nevím, co to je. Paradise Dome. Sakra. Počkej, to máme, ne? Máme? Rozhodně potřebuji pop growth. To teda jako určitě ne. Fortress. To nemám moc kde postavit teda. Máme Paradise Dome. To dává housing amenities. Vessels upgraded. Výborně. Co to je? Evandary Han, Commercial Pact, Parchanti, Sožak Han, Rivalita, to mě těší. Tak, už to máte dobojováno, pánové. Nebo Skorpi, no nemáte, protože to mám zapauzovaný, že? Se vždycky divím, proč se nic neděje. No, protože to máš zapauzovaný, blbe. Co tady dělá ta flotila? To jsou... What? To jsou piráti! Cože? Okej. Okay. Proč tady nemůžu? No jo, tohle to nemáme. Oni přidali nový terény, to vůbec neznám. Tohle potřebujeme. Ty minerály máme. Asi jídlo tady dáme. Na Vildoru upgradeujeme teda chrám zřejmě. No, dáme ještě tohle z toho. Tady nic vlastně. Už jsme to dobojovali. Tak pojď sem. Jak se daří? Slyšel jsem, že nějaké masové vymírání na konci 24. století se děje. No ani ne, jenom pár
Zedariánů zemřelo. Kdo zemřel? Infer zemřel, teďka LG předtím zemřel. Kdo zemřel předtím? No, tady mají flotilu, pojďme na ní. A někdo předtím zemřel ještě. Construction complete. Infer, LG... Basty, Basty zemřel, jo, Basty, Infer, díky. Takže novým slunce jasné, abys byl v obraze, je Bagugi, nepojmenovaný Zedarian. Kdo se tady střetává? Mekonas a... denominace! 1700 foot flotila tady. Budeme jim pomoc. Jak můžeš vidět, tak válka stále zuří naplno, i když máme 100% už exhaustion. O, my ne, oni, ale... Tady se ukrývá pár nebezpečných flotil. Zrovna tahle je jedna z nich. Už máme zase plno těch kreditů. A Igarianům pošleme taky nějaký. Jsme poslali minerály. Pošlem 2000. Je, oni nechtějí, OK. Ha, jich mají možná taky hodně. A... jak to pošleme těm? Denominace se hodně zapojuje. Jak to pošleme těmhle? Tady máte 2000. Nik. Výborně. My poletíme na Ciban, ale sem ne, protože tady je těžká flotila a mají velkou základnu. Ta flotila je stále neopravená a pocuchaná. Tu flotilu bychom teoreticky dát mohli, ale otázka je... No, rozhodně ne u té základny, 4000. To jako 100% ne. Jaké jsou vůbec cíle této války, že furt nekončí i po... Vidíš, to cíle jsou... Humiliate. Humiliation. Okay. Nic extra. Nevím, jestli mají nějaký claimy. Evandary a Hánové mají dohodu. Okay. Tyhle se rozjeli? Jedou. Oh! Wow, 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 wow. Dobrá, pojedeme překvapit sem přímo. Stanice ještě není opravena v podstatě, takže... Azralision velej naší flotile, ale oni měli dost už pocuchanou flotilu, takže to by mohlo být v náš prospěch. I když mají mnohem silnější lodě teda, nebo mají battleshipy hlavně. Ale vypadá to, že z ní... ne, zdrhli parchanti. Zdrhli a zrali si, on získává level nový, krása. Po co jsme přišli? 7 křížníků a zrali, ty vrahu. Ale zničil battleship. 3 křížníky a 3 korvety. OK, ale 7 křížníků. 7 křížníků. Ty kráso. The fuck. Ach jo. No, to je... a tady mají 5800, tady mají 6700, takže zpět. To je výborná trasa tohle pro opravu. To nemůže nás poslat semhle. Co tady ta stanice? Můžu zjistit, co má? Nemůžu, co? Můžu. A nezjistím, co má za tam ty... To nevadí, je to... Oni sem určitě jedou, že? Samozřejmě, že sem jedou. Azraeli, zdrhej. A to okamžitě, protože ty se za chvilku objeví tady. Už tam jsou. Dělej, Azraeli! A mír. A je tu mír. Takže... Aliance... IPS sila 6. OK, ani nevím, kdo jste. Tak to je skvělý, že nám otevíráte hranice.
expropriation. Kasus Belli mají na nás, dobrá. Válka skončila. Já se ani nechci podívat na tu galaxii teďka. Fuck. Ty získali docela... Ty se docela napapali jako nás, to není hezký. Válka skončila status quo byl, ale... Přijde, že získali systémy, ne? Nebo nezískali? Já myslím, že získali, oni byli... Čert, aby se v tom vyznal. Takže zpátky na Ocheron, pánové, tady dámy. Azraeli. Mazej domů. Ahoj, Lancastre, vítej. Mazej domů a na Vailu můžeme postavit poslední budovu. No, a jako poslední budovu tam postavíme... Co? Výzkumný institut? Asi výzkumný institut, to by se docela hodilo. A nebo tu fabriku na krystaly. To taky nebylo blbý. Pojďme dát výzkumný institut. Ten nemáme ještě. Tady nic. Tak, válka skončila a já se chci podívat, jestli můžu přesunout tyhle ty srandy našim... ty naší denominaci. Už to jde, super. Takže, jak se to jmenuje? Mrik Vitris, to bude jediný, co mi to nabízí asi. Mrik Vitris. Počkej. Litorius tam byl, Mrik tam byl, Vitris tam byl, a proč tam nebyly tyhle ty? Protože nejsou spojený. Jasně, už mi to dochází. Mrik, Vitris, Litorius, Bašpat. Počkej, Bašpat. Kde je Bašpat? Jo, Bašpat. Na Bašpat zapomeňte. Bašpat je můj. Lancaster, nepamatuji si tě. Lancaster je náš vědec. Stále naživu. Fyzik. Kolik ti je Lancaster? Lancaster. 134, no, za chvilku umřeš, ale. Máš 0,8% šanci, že zemřeš. To jsou vyhlídky, co? Takže všechny tyhle, tyhle tři systémy. Hele, já ti to dám, ale dáš mi... Teď to nebylo rozbitý, sakra. Co mi dáš? Jídlo mi dáš, co? Co ty na to? Tak, máme tady jídlo. Jsem to naklikal všechno. Dej mi takhle třeba, to je jedno. Tak. OK. Dick. Všechno je to tvoje, kamarády. Kamarádičko, všechno je to vaše. Tu máme velkou flotilu. Drizdovi dáme to podvelení. Všechno Drizdovi. Tyhle flotilu, tuhle. Ne, to pošleme asi to. To pošleme pak Azraelovi, protože... protože mu... Proč se mi zase sluchátka... Proč mi to zase jde z jedních sluchátek? Boha. Pošleme na Ocheron a to spojíme s Azraelem, tuhle tu flotilu. My nemáme vůbec... My máme korvety, destroyery, křižníky. A on nemá battleshipy, Drizd. Drizde, ty nemáš bitevní loď. Takže...
To je federační. Naše bitevní loď dělá brutální nízkou damage. Japato. Může se podívat na federační lodě. Nemůžu, co? Teda minimálně ne tady. Hleda bych nějakou našel někde. Najdu to přes tohle? Fleets. Nějakou největší flotilu asi. Jop, tady bitevní loď není, tak tady. Tady taky není, tak tady. I též není. 1,5. Nope. 1,7. A počkej, to je 12 lodí. Musíme koukat taky na počet lodí. Že ona, oni ji nechali zničit. Jedna vlajková by se hodila, to teda, musíme to přezbrojit, protože to stojí za prd. A musíme, hlavně máme strašně malou federační flotilu, ty krásou, musíme tam poslat spoustu lodí nových vybudovat. Jo, já můžu, ale až budu prezidentem, se na to podívat do prkínka. To oni battleship nemají asi. To je jenom křižník. Wow, torpédo, protonový launchery. Wow, ok. Co to je za... To bych musel najít tu naši bitevní loď, kterou jsem jim postavil. Jak to máme teda? Battleship. Co můžeme udělat líp tady? Ten mining laser tam je asi docela na prd, co? Už 1746, jo, ten je tam hodně na prd. Ale mně se líbí, že to jde na hull prostě, no. Ale to i ten disruptor. A ten je ještě slabší teda. I když na médium, počkej, na médium 2355. Tyhle jsou tady docela taky asi blbý. Až je upgradeujeme, my tady máme upgradeovaný, to je ten problém. Tohle a tohle potřebujeme upgradeovat a pak to bude super. Já to zatím nechám být ten design, že se to pak nechci zase předělávat. Ale mně se líbí to, že to ignoruje, nebo že to dělá velkou damage pak halu. Všechny ty věci, takže jo, to necháme být, to je v pohodě. Plasma throwery jsou skvělý upgradeovaný. To bychom mohli použít, protože to je... To bychom mohli použít i místo tohohle, protože to je lepší ještě ke všemu. To vidíš to. A ono to dělá taky hal. Aha. Ještě míň to dělá, ale štítům. A to nevadí, to mě prdpla... To mi na prd. Mě nevadí vůbec. OK. Ano, to zvedlo o 4 desetinky. V podstatě 5 desetinek, ale to je jedno. To neřešíme. Potřebujeme upgradeovat. Yes. Křižníky. Jo, vidíte to. Tomuhle bychom mohli dát ty plasma throwery. Yes. A možná jim dát místo těch afterburner ty kapacitátory taky. Yes. A ten druhý to má taky? Jasně. Tak, destroyery, ty jsou v pohodě. Proč ty máš tohle? Ty už to nepotřebuješ, ty můžeš mít afterburner. Cool. Nemáme už lepší i tohle? Nemáme zatím. Dobrá. Nechme to takhle. Bohužel si ho nemůžu přečíst, nehodil bys mi ho do zpráv, prosím. Co ti mám hodit do zpráv? Dej jim další systémy, máme už ty artiléry battleshipy. Nemáme artiléry battleshipy. Jo, Infer, aby ti něco hodil do zpráv, je tak? Už jsem myslel, že po mně něco chceš, abych dělal. Vytvoříme, tak uděláme artilérkovou battleship. Dobrá. Artiléry. Takhle, ne? To bude ideální.
Pum, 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 pum. A je, to bude. Ship weapons range bude lepší. Něco krátkýho, úderného. Igry, ty to už mám, ne, sakra. Bagasu třeba, a to nemůžu, okej. To jsou názvy, sakra. Jalgeb, dobrá, budeš se jmenovat Jalgeb. Pekasaurus rektahoj, vítej. Takže to je naše torpédová... To je naše torpédová válečná loď. Nebo neutronová. To má sakra lepší damage. Ale tohle je univerzální battleship, takže to je zase něco jiného. To se hodí proti všem. Tady necháme chance to hit. Dobrá. A my započneme teda výrobu na Četrusu. Vyrobíme... Igry i Jalgeb. Pro Drizdovu flotilu. A na Ocheronu započneme výrobu federačních lodí. Převážně tam dáme asi křižníky. Vyrobíme 3 křižníky. 4 křižníky. Tak. Diri Shipping Alliance, Diri Imperium, komerční pakt. Dobře. Jak vypadají naše planety? V pohodě. Urážka od koho? Evandary. Dobrá. Tady to máte ta zpátky, parchanti. Tak. Technologie! Nový Gauss kanon! Paráda, Daku. A... Křižníky budou mít nový ty, nový hull pointy, a nebo flak artilérie. Počkej, jsem myslel, že to dělá muž. Pojďme křižníkům zvednout hull pointy teda. To by taky chtělo. Už dávno. To je jedna věc. A je, nikdo nám zemřel. Pekasaurus giveaway? Giveaway. Je tam napsaný datum, když tak u tý giveaway, abys věděl, kdy je giveaway. Duck zemřel, Duck. S jenom pouhých 112 let, no není Zedarian, no, tak to se nedá nic dělat. To je blbé, ale já tam budu muset dosadit, koho tam dosadíme, sakra. Dáme tam Apophise zatím. Yes. On sice velí lodi, ale... Kde to je? Ale je to lepší, než tam dát někoho jiného. Má plus 5 ještě k výzkumu navíc. A plus 10 ještě, protože je psychic. Ten pocit, když už je to půl druhého století a můj vlastní pohřební prostor ho stále nenašel. A ty jsi ho hledal, Kubo? Nevím, jestli teďka chci úplně utrácet na upgrade těch platform. Aloize, asi si necháme. Jo, vidíte to. A těm... Počkej, co tady je vůbec za věci? Já to dám všechno tomu, té denominaci. Offer trade deal, transfer systém, Jurnast,
Confirm offer trade deal. To je stupidní tohle. Proč to nejde tak, že když jim dám ten systém, tak se tam objeví další a další? A protože oni to musí prvé přijmout. No. Ty by, a dáme jim Asgard, tak, čau. Dík. Užijte si to, máte... Prodloužíme naši dohodu. Governor ethics shift in Kirim coalition following a long period of growing support for the Progress Peace Prosperity Committee. The Kirim coalition has finally embraced the faction, adapting their core values and policies. What? As a result of bringing this faction into their government, they have become more outwardly pacifistic. Huh. A to nás zajímá proč? Krýmové jsou tady, ne? Technology secured. To nevím, proč by nás to mělo zajímat. Acer doskoumal dom, to je super. Sacred Nexus, co to je? Oh, to je nový chrám, nový typ chrámu. Oh. To budu se počkat, já chci odblokovat další políčka, ale to bude hlavně rychle totiž, ty políčka, tak to je v pohodě. Rip Duck. Právě jak Azrael měl to své hnutí ohledně kacířství, jak Jan Hnus, tak jsme polemizovali ohledně toho, že si vzalo. Nevedu, ne, jako můj otec nějakou frakci, respektive kdo vede tu spirituální. Hele, co se frakcí týče... Kurňa, tady. Admirál Drist vede frakci... nebo stranu občanské poslušnosti. Apophis vede alianci spiritualistů. Lord Fanger založil frontu zeradianského povýšení. Povznesení, tak, povznesení. Vědec Aesriavor II. Je v čele Vanguard of the Chosen. Co je Vanguard? Si nikdy nepamatuju to slovo od Prkínka. Vanguard je předvoj. Přední linie. Předvoj či přední linie vyvolených. Takže to je další. Slunce jasné Bagugi má centrum svobody. Kuba Šmejkal mladší má hnutí mimozedarianské svobody. Lancaster má fórum uzavřených hranic. Velmi malá frakce. Stejně jako Azraelis, ta je nejmenší frakce v naší církvi. Vůbec nevím, proč to trpím. To je Institut vědeckého povznesení. Pouze 6 populací. Nejpočetnější frakci vede Kuba Šmejkal mladší. 122 populací je členy hnutí mimozedarianské svobody. Druhou největší frakcí je Apophisova aliance spiritualistů a pak až s obrovským odstupem, poloviční ani ne, počet následovníků má Bagugiho svobodné, nebo Centrum svobody a Drizdova strana občanské poslušnosti. Tak to jsou naše frakce. Nazdar Azraeli, vítej. Naše vaše frakce teda. Běda vám, jestli budete zlobit, tak vás zruším. Jasně, to si vyhlašujte. Takže my budeme čekat asi teďka. Jak jsme na tom s tou válkou proti Avabianu? Můžeme válčit? Kdy můžeme válčit? My musíme počkat na alianci vlastně ještě, ne? Truce of Celestial Bright Compact. Přijde to tam dvakrát. 95. Únor 27 a je únor 12. Ale do prkínka, oni budou určitě zbrojit. Kde máme
naši... Kde je sakra Azrael se svou flotilou? Teprv tady? To si děláš srandu. To nejde takhle, kamaráde, ale... Okamžitě upgradeujte všechny flotily. My budeme muset vybudovat další flotilu. Myslím. Myslím si, že ano. Vybudujme 5 korvet těhle. Pět korvet těhle. Zde pojďme vybudovat... Co já vím. My na to nebudeme mít stejně, takže to je jedno. Ale 8... Kde jsou destroyery? To je bordel, prostě tady nejde vyfiltrovat. Tady jsou destroyery. 6... No, to je všechno, ok. Tak nic, tak to jsme dobudovali už. Jseš tady už asi 5 minut, ale dobrý. Ok. Tak jo. Didiem... oni... What? Jsou jich vazalové. No nevím, jak jim chtějí zaručit teda bezpečí, protože musí přejet přes celý Mekonás. Co tady ta... Velká stavba. Jo, výborně. To se nedozvíme, co? Už když to není naše. Jo, on už to dělá. Oh, wow. Dobrá. Ale jo, proč ne? Goodbye. Experimentální transferní tentonons, to je sice pravda, ale ono to nefunguje na váleční lodě, to jde jenom pouze na ty, pokud se nepletu, na vědecký lodě, ne? Nejde? Jop. To můžou jenom vědecký lodě. Se svou flotilou chystáš vozové hradby? OK, takže Azrael byl zbaven velení flotily. Právě teď. Selected lineage. Lifespan 10 let. To chcete co? To chcete? To chcete, ne, Kubo? Ta velká věc je obří elektrárna a musíš ji pokusy opravit. No jo, bohužel není moje. Ber to. Jo, myslíš? Myslíš? Já nevím, tady ten energy sifon, ten vypadá zajímavějc. No jo, vy. Taky chcete žít věčně. Tohle z toho odstraníme. Paráda, paráda. Tak, jak to tady vypadá s populacema? Zakažte mi... 84, počkej, tu už máme všechno. Tak jo, to zakažte. Pop growth. Delší čas na uspořádání revoluce, já ti dám revoluci. Lifespan. A ty už jsi po smrti. Oh, přišlo to pozdě. Co tady postavíme? Co nám zde schází? Co nám zde chybí? Hele, možná tady postavíme ty syntetické krystalové elektrárny. To by asi nebylo vůbec marný. Oh. Další krystaly, to znamená další upgrade.
fabrik. Na 7. level se myslíš, že dostaneš? Jo, máš 6. no. Uvidíme, jde ti to nahoru. 118 let, to se možná dostaneš, ale... Očekávám brzký útok. Korvety dostavěny. Destroyery se staví. Kde je ta flotilka? Stále tady, jo, já jsem ji neposlal, skvěle. Tak, jsem na Hadnok a přesunete se na Serpes. A my pak dobijeme tuhle část... se bude blbě bránit. A výborně, Drizdova flotila získala 2 bitevní lodě. Můžeme postavit taky. No tady postavím křižník. Počkej, co ty máš za... Křižník, Viga a Dlouk a Igri Battleship. Tak ti tady postavíme tu druhou Battleship. Tohle. Jalgep. Co je to za novou planetu? Tu si nepamatuji, potřebuji objednat plány na nové letní sídlo. To je Astarte Prime. Krásná nová planeta, krásná nová kolonie. Plná místa, spousta distriktů volných. Právě to zastavujeme. Tady potřebuji ještě 3 populace. Z Endirlangu bych tam mohl poslat lidičky. Že? 2 nezaměstnané. Z Endirlangu na Astarte. Kdo tady je nezaměstnaný? Zedariáni. Jak to, že jsou tady nezaměstnaný Zedariáni? Astarte. Pojď. 1, 2. Tak a postavíme tady energii, protože to je generátor. Jo, to mě nezajímá. Takže takhle. Tady se staví destroyery. To je paráda. Drizd zatím velí v současnosti naší největší flotile. Jak jsme třeba oproti... Mekonás je superior stále, i ekonomicky a technologicky overwhelming. A do prkínka, to není dobrý. Avabiáni jsou ekvivalent, v pohodě. Diri je inferior, tak to je špatný. Jsou blbí spojenci, inferior. Agariáni jsou patetik, ty, my jsme přišli o všechny, oni přišli o všechno prostě v té válce. Musíme pomoct trošku. Nějaký ty destroyery federační postavíme. Můžeme s někým vyobchodovat? Aloise? Počkej, která byla ta terraformovaná planetka, při které jsem pomáhal? Jo, hele počkej, vlastně teď jo, ježišmarja, díky za připomenutí, máme terraformovanou planetu novou. 19 distriktů, wow. Ty kráso. Pošleme kolonizační loď přímo ze Zedu, nebo ze Zedie. Až na ní budeme mít Aloise. Kde to je? Tady. Ty kráso, tak to je masakr. To jsem si ani nespomněl na to. Ještě, že tě máme Infere. Nedá se s Vazelem ten systém s megastrukturou vyměnit? To je možný. Uvidíme. Vyzkoušíme. Tak, pošleme tam Zedariány, tyhle ty Latent Psionic. OK. Pošleme tam Zedariány, asi jo. Koukejte, co všechno tvoří Zedariánskou církev. Tohle všechno tvoří Zedariánskou církev. Všechny tyhle populace. Alperkinka. Tak. Výborně, Lancaster doskoumal. Paráda. Plasma akcelerátor potřebujeme. Shield hit points, to je krásný, ale dlouhý. Ne, potřebujeme tohle. Tak.
a vymění tenhle systém, myslíš, že mi to dá? Offer trade deal, transfer systém. Ne, to nejde, protože není soused, bychom museli vyměnit i tenhle. Riblor a pak tenhle. Jenže oni by pak neměli spojený ten, to by asi nešlo. No, to mi nedají, ani náhodou. Protože ten spojuje jejich soustavy. A je smůla. Já je můžu jakoby začlenit zpátky do nás, no. To bychom mohli teoreticky. To bychom jako teoreticky mohli, no.